Ahoj, já jsem Kaladivo a tohle je indie hra Don't Starve, je to let's play na tuhle hru a minule jsme našli prasata a umřeli jsme, protože jsem nestihl dojít domů. To je nějaký západák, to už jsme viděli v prvním díle a teď zase začíná všechno od znova. Dobrý na tom je, že ten svět je pokaždý stejný, takže já vlastně můžu dojít zpátky k těm prasatům a chtěl bych si tam i udělat nějaký dům přímo u těch prasat. Takže v rychlosti začneme, to znamená, sebereme tady tohle, děláme si. Vidíte, že mi zůstalo vlastně schopnost dělat si klády, vlastně prkna, nebo jak tomu říct, takže tomu říkám správně, prkna. Takže je důležité mít u sebe vždycky aspoň trošku, a tu se poučím, a budu u sebe mít vždycky hodně tělech grás, týhle trávy. Takže já v rychlosti seberu co nejvíc trávy. seberu co nejvíc trávy, abych měl na večer. Na závorák. Na bohýnek. Trávu. Takže. Tak. Teď vemu tady tohle, pikexu. A udělám si co nejvíc tohodle. Tak, ještě bych potřeboval se sbírat. Když takhle najdu na zemi pazourek, tak to se vždycky hodí. Myslím, že mi dáte za pravdu. A chtěl bych si vzít co nejvíc tady těhle tý trávy sebou domů. Napadlo mě, že bychom si mohli udělat vlastně nějakou základnu, kde byly ty, tady byly ty kameny. Že bychom si mohli udělat nějakou základnu tam a pomalu si tam přestěhovat tyhle trávy, aby jsme tam měli, protože, jak jste viděli, tak tam žádný trávy nejsou. Aspoň doufám, protože si jo, tak jsem chcípnul úplně zbytečně, ale... Tak. Bohužel z toho nám žádný nepadl. Žádný kámen. Myslím zlato, ale z toho nám padnul, takže už si můžu udělat science machine, ale... Já si jako první vykopu tohle, abych měl co nejvíc tady... trávy. A vydám se už pomalu na cestu tam, jenom tady vykopu tyhle šutráky. Takže, dokopu kameny, nejsem si jistý, jestli jich tady víc, ale to nevadí, tam určitě budou taky nějaký, když jsme tam žádný neviděli, když jsme tam byli naposled, tak já věřím, že tam nějaký najdem. Jenom si tady, tak. Kolik jich máme? Máme jich... 12 a to by mohlo dokonce, myslím, že i být. Ano. Takže teď si nebudem dělat science machine, to najdem potom nějaký šutráky na ní, ale udělám. Ne, to už mám. Dobrý. Nevykrafil jsem to naštěstí. Nemůžu si dělat šutráky. Ze šutráku science machine. Ale uděláme si vlastně tábořiště, protože tam to vždycky zmizí. Což není moc příjemné. Takže můžeme jít. Já myslím, že tohle máme dost, případně tam jich je vážně hodně. Já bych si ještě nakopal tady, ať máme ještě nějaký tyčky, případně. Ano, teď už na to mám a mám dokonce i na torčku, to znamená, že tam dojdem v pohodě. A podíváme se na prasata. A tady to prase je, tak bych mu dal tohle. Wow, já ho bochnul, sorry kámo, sorry, já nechtěl. Promiň. Nebochej mě, sorry, já tě bochnul, sorry, promiň, já nechtěl, jo, hele, tady, jo, jsem fakt nechtěl, promiň, co když bych jim dal tohle, no, zkusíme to potom, já se teď zkusím co nejdřív dostat odtud pryč, protože tahle nehostinná oblast, kde ze země vyrůstají chapadla, která se mě snaží zabít, se mi doopravdy nelíbí, takže se podívám do oblasti, kde je král prasat a doufám, že mě nebude chtít zabít za to, že jsem zabil tady toho chlápka, snad ne, neviděli to, já jsem to nebyl, to bylo to velký chapadlo, že jo, vlastně. Takže jdeme na prasata. Takže tady bych je někde měl najít.
Já mám u sebe 16 grás a to by mělo stačit. Tak kde pak máme prasátka? Tady jsou! Teď doufám, že nebudou po mně. Nejdou. Tak já doufám, že nebude vadit. Já si radši udělám. Wow. No, tak já si udělám tady takhle. A opět tam maso. A dám jim maso. A nedám, protože. Počkej, počkej. Jako zvíce. He smells. Wow! Tak to je dobrý. On nám dá gold nugget, když mu dáme jídlo. Tak tady se mi bude líbit. Já věřím, že nejsem jediný, komu se tady bude líbit. Že v tomhle let's play se nám tady bude hodně líbit. Ale... Dobrý, tak. Já jenom trošku jsem přiložil na oheň, abych vlastně on snět, to je kanibal. Wow. Takže já si tady vyberu tohle, abych měl nějaký jídlo. A pokácím pár stromů. A příště si ukážem, jak získat takový prase pomocníka, takového prasečího pomocníka. To bude v příštím díle, ale dneska ještě vykopem pár stromů. A v příštím díle bych si chtěl udělat taky farm plot. Protože, jak jste viděli, z prasat padají hnojiva, takže... Takže vlastně můžem pohnojit vlastně, tady vidíte, že na to potřebuju 3-8 těle těch hnojiv. To všechno si ukážeme v příštím díle. Já si jenom zasadím pár tohodle, abych... Super. Tak, tak doufám, že mi to vyroste, protože... A ještě příštím nebo po příštím díle bych si tam ještě přece jenom radši zašel. Wow, teď mi došla sekera, já si udělám novou, protože jsem profíka. A v příštím díle, je zajímavý, jak slyšíme, jak rostou ty stromy. A v příštím díle se právě podíváme na to, jak si udělat takovýho prasa... Wow, to jsem tam dal jako všechno. No, já to mi někam... Aha, já jsem tam sem. No, a vidíte, že to svítí vážně o dost víc než tamto. Já si teda uvařím tady karotku, nebo mrkev. Tak, jsem si uvařil i tady vlastně borůvky, nebo bobule. Když to přeložím správně. A v příštím díle se právě podíváme na... Aj digi digi ho. A v příštím díle se právě podíváme na... Sem někam, vemem tady pár těch keřů, sem a hodně trávy. A samozřejmě si zkusíme udělat vlastního pigího pomocníka. Takže já vám děkuji za sklednutí tohoto videa, pokud se vám video líbilo, dejte palec. Jestli chcete být informováni o nových videích, klikněte na odběr. A ahoj.